Šťavnaté kuře na placce z pečených batátů s kouřovým aroma a horkým sírem je neodolatelná kombinace. A co je nejlepší? Hodí se i do hubnoucího jídelníčku. Tak pojď na to! Smíchej veškeré koření na maso, tedy mletou uzenou papriku, sušený česnek a sůl. Touto směsí potři kuře z obou stran, které potom dej na přepuštěné máslo opéct na pánev potom ho přesuň do trouby. Den předem uvařené, ale nerozvařené batáty dej na plech na pečící papír, přikryj dalším papírem a pomocí talířku rozmáčkni na placku. Každou potom zastřikni olejem, osol a přidej na chvíli k masu do trouby. Upečené maso na na plátky. Batátové placky potři kvalitní barbecue omáčkou, posypej na kostičky nakrájenou paprikou, oblož masem, zasypej špenátovými listy a strouhanou mozzarellou. Dej zpátky do trouby zapéct. Jestli tě ještě pořád tak úplně sladké brambory neboli batáty neoslovily, tak jsem se jistá, že s tímhle receptem změníš názor. No a proč vlastně těm batátům dát šanci a přizvat je do jídelníčku? Ne, že by na klasických bramborách bylo něco špatného, no ale batáty jsou o něco výživnější. Takže tenhle recept si ulož, ať si příště nemusíš lámat hlavu nad tím, co zas dobrého uvařit. No a pro více zdravých a jednoduchých receptů nás nezapomeň sledovat a dej mi vědět, jak ti tahle ta dobrota chutnala. Bych potřebovala nůž. Mhm. Mm. Mm